Zápůjčky pro sociální služby, které pomáhají řešit složitou finanční situaci v začátku kalendářního roku poskytovatelům v Karlovarském kraji, by mohly v budoucnu díky novému systému přestat být potřebné. Vše by mělo souviset s postupnou digitalizací a zrychlením agent. Doba se posunula, mnohem víc věcí elektronicky, mnohem víc věcí se digitalizovalo, takže jsou kraje, které umí Odeslat ty první splátky dotací nikoliv na konci března nebo začátku dubna, ale do konce února. Dokážu to udělat tak, aby výplaty za leden, což je první náklad tedy toho kalendářního roku, ty služby už měly uhrazený z dotace přímo a tudíž žádné zápučky dělat nemusí. No a tohle by bylo bezvadné, kdyby se povedlo i u nás. tomu směřujeme. Postupné zavádění bude vyžadovat spolupráci s jednotlivými poskytovateli. Sociální služby jsou dnes již kompletně schopny podávat agendu elektronicky. Závisí tedy na kraji, jak jednotlivé úkony zvládne v průběhu času. Ve státním rozpočtu se schválí balí peněz, kapitole 313, na sociální služby. Z toho si Ministerstvo práce sociálních věcí oddělí část pro služby, které jsou v tzv. síti nadregionálních služeb. No a ten zbytek se potom rozdělí směrným číslem, které je přílohou zákona mezi ostatní kraje. A my tu informaci o tom, kolik peněz reálně doputuje do Karlovarského kraje, dostaneme na začátku ledna a fyzicky ty peníze dejme tomu do konce ledna, nejpozději na začátku února. Jo, takže tohle je to, co k tomu potřebujeme vědět a na co my jsme odkázáni. Do doby, dokud nevíme přesně, kolik přijde, tak nemůže odbor sociálních věcí, zpracovávat návrhy dotací a zastupitelstvo o nich nemůže rozhodovat. My potřebujeme znát přesné částky. Formuláře a žádosti pro rok 2024 jsou již zveřejněné na webu Karlovarského kraje.